3, 2, 1, break it down. Takže čus lidi, já jsem Cuky a vás vítám u dalšího GTA videa. Dneska je to asi kompapa společně s Dominikem Cukrem, Morim, Botmanem a počkej, to jsem Dominik Cukr a Fast Harrynem. No a dneska si společně jdeme zahrát tuto komp mapu. No. Může to být fakt hustý, dejte like, dejte odběr a určitě kupujte můj merch. Ty jsi... Jdu doprava, no. já jdu doprava. Co na to říkáš? Dobrý intro, dík Mori. Dík, já to mám aspoň dneska bez práce, takže fajn. Kam jedeš, Honzo? Bez práce. To jsem měl bazén. Nejsou žádný kolek. Ráno, bez práce, a proč jsem zde, ani neptám se. To je kurva, on nás chtěl srazit, vole. Face, ne? Aha, tak ale to neplatí! Já mu ho mě fakt schodil, počkej, ale já to přežil, chápeš? No a? Já jsem si otevřel padák, padák a dopadl jsem tady. Pomož mi. Už jdu na to, Úplně v pohodičce. Nebo tam doběhnu. Otmene, zbij ho. Já to tam jdu zbiju. Počkej, já se tam jdu zapasovat. Mori už se zapasoval, ty vole. Zase píči. Ne, tady se pásuju já. Se tam pásuj, počkej, já už běžím rovnou. Já pobolil tě, co chceš udělat, Čekám, co se děje? Já jsem spadl. Pojď. Už zase, já jsem ti chtěl dát pěstí, ono to nejde. Ne. Ono to nejde. Kam jdeš, Botmane, zase? Počkej! Dobrý. Kámo, já jsem jaký, ty vole, atlet. Okej. Já pojedu rovnou dopředu. Momentální chvíli začíte. Ty vole, Mori! NEEE! Naskočili na kabinu. Kurvo! Ne, on mě chtěl skřípnout, ty vole. Ne. Ale jo, vole, já se to s tebe cítil úplně. Nechtěl. Mori je skřípec. Já chci jít znovu doprava. Kámo, já prostě stojím, chápeš? Já jsem normálně, že... A dopředu. Že kdybych teď spadnul, počkej, já jsem to pojebal. Děláš? Já mám z jistého. Já jsem pojebal, ty vole. Ne, co děláš? Co děláš, Mori? Kámo, já čekám, že spadne, vole. Ne, už ne, vole, už jsem tady, chápeš? Tak to je debil. Spadnul a... Oba jsme spadli, vole. Jak tam visí? Halo! Jak jsi to udělal, Botmane? Normálně. A teď já tě vidím viset, ale úplně mimo lopatu. Já ho vidím v lopatě. Já taky. Já ho vidím mimo. Co děláš, Mori? Hojo! Nic. Uklidni svoje hormony. No a Botmane, teď musí skákat ale. Homrony? No, tak jsme asi v piči. Tak si dolietal. A z toho nejde vylíst. Musíš skákat. No ale nejde. Ty jsi buglej totiž. Nejsem. Já tě vidím mimo lopatu totiž. Ale... Není nahoru, prosím tě. Já jim to vysvětlím. Jo, pojď, dělej fast. Počkej, tak vylez. Ježíš, tady ten čurák ale. Co vylez. Děláš? Au, takhle to asi nepůjde. Tak a teď zkus znova zajet. Ty jsi mrtvej? Jsi ultra mimo. Aha, já jsem zabil fastiu. Kamo, jdeme tam najeď. No ty jsi ultra mimo. Tam nemusíš skákat, ty vole. Udělej rampu, mám rozjezd. Klidni se, nebo zažiješ peklo, Cuky. Tak. Jo, hej, to by ale šlo. Tyva, to asi nejde. Kamo, Botman umřel. Ne, já si myslím, není. No je to ta cesta, věř mi. Dělej, pojď fast, jako tohle jo, ale ne to, ne co jsem ukazoval, tak kamo, počkej. Pro boha. Já tam nasu. Nejde na pokoju, pičko. Já si tě vemu. Hej, ty jsi tu tam mrtko. Dej mu. A dám vás tu, klidni se, vole. Ze stránky loot.cz mi přišla tahle ta krabice. No a my se na ní pojďme v rychlosti podívat. No ale už teď to vidím, že tam jsou dva nože. Jsou tady nějaký trička. A různý takovýhle nálepky, samolepky. Kryty na ty nože, kdybych je chtěl samozřejmě používat a nosit. Takže v bedě jsem měl dva fejdový nože. Ještě jednou, jak říkám, je to samozřejmě platinová kejsa, kterou najdete na loot.cz. Pokud byste samozřejmě chtěli, tak dole v popisku budete mít odkaz a použijte kód Cuky222. Tím mě samozřejmě podpoříte. No a třeba si tam koupíte takovouhle kejsu, nebo si tam koupíte jeden z CSGových nožů. Jo, kus vyskočit. Podrž to, pojď, podrž to, deal. Charge. Tobě na charge na bradu. Nice. Můžeš prosím hopsnout? Mori, hoď tam prosím tě i Botmana, jo? Dík. Jo, já teď trošku bojuju. Teď trošku bojuju sám se sebou. Nechte mě bojovat, vole, já jdu zvednout tej fastu. Já nechci. Ale jo, při nejlepším umřeš, vole. Udělám ti to líp? Vole. Pojď, testu. Ano, ti to udělá líp. Ty vole, pojď Bouty, no jak nic, vole. Kamo, můžeme si prožít to... Počkej, Bouty, ty na Cuky. Já ale chci pryč. Tvůj problém.
Já jdu teďka doleva. Musíš mi vysvět proč, ale on furt jezdí rovně, chápeš? Ty jsi prostě mentál, fast, jo. Ne, ty jsi dement. Ty jsi dement, vole. No kamu? Hele, co děláš? Ne! Počkej, já pro ně jedu. Vole, fast, jo, takový srap seš, jo. Technical issues. Kolo dělá, vole, fast, jo, úplně běžně. No a co? Já jsem genius. Já jsem cukir... Ne, Bouty. Bál ses? Bál jak svině, vole. Se bojíš oprávněně. Kamo. Mori? To se zvládne. Já jsem silnější, to je v pohodě. Jo? No hele. Tak já se rozjedu, chceš? Piče další, vole. Kurva, oni do mě kopou! Honzo! Já se tě snažím zvednout, fast, jo, btv. Pomoc, Bouty, potřebuji pomoc. Tak je drží chvilku. Mori, držím ho nahoře. Dva se perou, třetí vyhrává, vole, jak se říká. Je tu lopatu dole, Mori, a pak je nazvedneš, když tě budou chtít srazit. Ale bacha na záda, no, to jsme v piči. Týmový, Mori, jo? Mori, týmový. Nubové. Čuba, teď přijedou, vole. Úplně to, no, já to cítím, dělej, to stihnem. Běž, Honzo! Dobrý. Kámo, to pojedem tejtím na nich? Třeba nevím, co jsi viděl právě asi. Pičo. Takhle to z životě prostředek netrefíš. Kámo, to žovo! Boži, ty můžete být dva vedle sebe, prosím. Ne, dělej, dej to, Honzo, dělej. Ne, já to dám na jistotu. On jde hrozně pomalu, jenom to ťukej to věčko. Kluci, já jsem tady pak připravený. Žovo. My jsme všichni už, ale. To bysme dokončili. Doleva. Tak. Jo. Kámo, proč nemůžu už ukazovat fakáč, oni to zakázali nebo co? Můžeš ukazovat fakáč. Že to nejde. To nejde ve všem. Plnej. Kámo, jak ho tam vykotěj. Kam jedeš? Uklidni svůj stroj! A dost, vole. Tak jsem piči, vole. Ale rovně musíš najet. No, kdyby ses nehejbal, ty debil. Promiň. Vás jo. Rovně. Majster mají kokoti. Pojď. Jako ideálně na nás najednou. A rychlíka, jo? Ne, to nejede rychle. Jede. Já se kamo, já držím Bčko celou dobu. Když jsme tady taky jeli plný kotel. Fast, ale nejede. Hej, pomalu, Stakesy, pomalu. Pičo, co to bylo, hochu? Easy. Kamo, tamhle už je vrtulník. Tam už bude ND šluse možná, ty vole. Ty vole, what, jaký bus? Dobře, nabíráš rychlost. Já nabírám rychlost. Pozor, pojď, to pičo. Jedem. Ty vole, ujíždíš mi! Já celou dobu držím Véčko, ty vole. A ty prostě mi zdrneš. Jezdíš, neku. Jedem. Kámo, nepřeháněj to, uklidni se, dobrý. Pohodě, jo, zase. Ne, uklidni to, extrém, dobrý. Kámo, hroty. Přestaňte oba dva, vole, s těma, Hroty. Uklidni se. Budeš dělat brikule? Pomalu, Stakesy, pomalu! Ty piču, dobrý! Pochu. Bacha, teď to bude hodně volvu. Ne! To jedem, to já tam nejedu zpátky. Já tam nejedu zpátky, vole. Dobrý, já to udělám jinak. On se otočí a bude couvat, jo? A postivě to jeďte. Jo, jedu, postivě. Hej, ale tohle to ne, kámo, tohle to ne. Dislike na video, pokud tohle to uděláte. A dost, vole, tak já se jdu vrátit teda, no, jak chceš, vole. Ale já potřebuji fast track tomu, jo, on se vrátil. Teď on se musel taky vrátit, veď. Fast, jo, musí se otočit. Teď se drž, budeš couvat do toho kopce. Čeho, vole, držím se už motorky. Jakože potom klidně až. Ne! No, na tu největší tu. Dobrý, v klidu, dobrý. On vypad, já to vidím, ty dobrý, prase. Dobrý. On mu vypad. Vypad, Ježíš, kámo. Já očím na ně. Ježíš, vy jste lopaty, vole. Yeah, počkej, Pasio. Ty vole. Dobrý, dali jsme to, easy. Až na to, že ty jsi spadl úplně omyle. Ne, asi. To jo, ale tak kolega to totiž dávno mě přeskočil. Jo. Ty vole, on nás chce schodit, vole. Já jsem ho přeskočil, ale fakt. Fast, jo, on nás chce schodit, vole. Nechci. Kámo, ale on teď zaparkoval! Kámo, to má úplně hitboxy na pičo! Pojď, oni se nechytí, víš. Prosím tě, Honza, ten je rychlej, vole, tej na to. No tak kdybys nebyl duch, viď?
Nejsem. Od, takzvaně od ducha k duchu, chápeš? Já jsem dlouho nelítal s vrtulníkem, ale... Vole, nedávej nám DNFko! Já ty mám lachtaná! Nezvále, neblázej, pojď, to je DNF, to je easy, to je DNF. Nedávej DNF, nebuď píču. Jo, nebuď píča. Aspoň trošku. Honzo, ty vole, co blbneš? Ty jsi byl profík na vrtulníky. Máš mě, letíme. Já jsem měl teď dovču, víš? Jo, to je ono, ty vole, dovolená ve vrtulník, ty pičo, nehodíš mě tady, ne. Kámo, tak ty jsi mě dobře zmlátil. Pardon. A Mori, hele, když se tam zahodíš, tak budeš rychlejší jazdí než to. Nezahazuj mě, Mori, to stihnem, kámo, i tak. To je čurák! To je zmrt! Ale nic se ještě neodpočítávalo! Ty kurvo! Já tam dojedu a zmlátím tě, vole! Já mám vážit, ty to nejde prorazit. Máš šanci posunit si tam do dosti. Nemám lidi to nahoře, vole. Není to vidím, to ne. Ne, to píčusové, je pro nahoře, pro vrtulníky. Vy jste takový, dva, vy jste dva, takový dva, kurvy. Vy jste takový kurvy. Kámo, já se ty vlastně ani nedostanu, vole. Dostaneš, skočí. Open door. No, jasně, ty vole, jasně. Už to tamhle vidím, ten cíl, skurvenej. Píči, prosím, mě zradil, chápeš? Dobře, tak já tady počkám, víš co, aha, tak ne, no, tak to jsou ty... kurvy! Tak tady nebudu čekat. Kámo, teď mě tam mohl vzít! Ale já jsem chtěl, ale oni tam teď dojeli. Vždyť jsme, panové, zase jsem DNF King Merge, jsem tím prý, ahahahaha. A jste byli kluci lepší, jako vždycky byli lepší. Já jsem zase nedojel, tady podívejte, jak tady krouhám ty zatáčky v tom žlutém autě, tak doleva. A vidím tamhle cíl, kterýho se nedostanu. Mějte se krásně, kluky, máte v titlu podstatný věci v popisku, jako Instagram a Twitch není podstatný u mě. No a kluky, máte v titlu, mějte se krásně. Ty tady fakt mentál. Čus. Ha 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 ha